Láska je hýčkaná, ale láska je také někdy sobecká. Po půl roce asi to bylo. Najednou mu začalo vadit, když jsem chtěla jít třeba k rodině. Ne, já jsem ti nepovedal, že nemůžeš. Ne, ty já jsem ti povedal, že v kludě choď. Ty si prostě urazíš. Ono se to všechno začalo stupňovat. Ano. Teď zase já ji nevolám každý den. Vy voláte třeba 30krát za ten den. No, keď něco potřebujeme, tak ano. Vaše otázka je, miláčku, co děláš? A ona řekne, no, miláčku, pracuju. Teď já jsem ji nezakázal jít do kina. Ale když půjde do toho kina, tak je peklo. Není peklo. Proč děláte scény hysterický? Já jsem nepovedal, že nemůže chodit. Že jste jako malej kluk, který se klekne na kolena a prosí, aby nikam nechodila? Že budete zase sám? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů. Vám, Míšo, přeju taky hezký večer. Vám taky. Tak, láska. Láska, ta je nevyzpytatelná, samozřejmě přináší to hezké, přináší i to méně hezké. Vy máte svého přítele Václava. Ano. Jaký je Vašek? Vašek je, jako miluji ho, je prostě, je hodný, není na mě zlý nějak, že by jako dělal něco. Něco špatně. Něco úplně špatného, nebo že by mi třeba nějak fyzicky třeba ubližoval. Nebo... No tak to byste s ním nebyla přece. No tak určitě ne, ale jsou tam nějaký... Myslím si, že by v každém vztahu by měl být nějaký kompromis. To s váma souhlasím. A také by tam měla být svoboda. Určitě, určitě. A na to narážím. Určitě. Tak vy, když jste mi popisovala to, proč sem chcete přijít, tak musím říct, že jsem trošku jako nerozuměl napřed na začátku, co mi vlastně chcete říct, protože ono to celé působilo jako, a teď mi odpuste, jako domácí vězení. Jakože vlastně nic nemůžete a musíte být pořád doma, musíte být pořád no, k dispozici. To tak... A to ještě jste neřekla svoje ano. Ono to tak teď funguje, no. Já vím, ale úplně v jiným slova smyslu, než by si to člověk představoval. Ono to není to domácí vězení, tak jak si to vlastně mnozí představí, že nesmíte chodit ven za kamarádkou z těch a z těch důvodů a že nemůžete chodit prostě, já nevím, třeba se někam bavit s přáteli. Ono to vzniká všechno tak trošku jakože pomalu. Zlehka. To je pravda. Tak a teď mi řekněte, co byl vlastně úplně první zákaz? Nebo kdy jste poznala, že něco vlastně není správně? No vlastně ty začátky byly úplně skvělý. Prostě jako u každého vztahu asi. Že prostě to první zamilování byl pro mě jediný, prostě jediná osoba, kterou jsem viděla. Potom po půl roce asi to bylo, že prostě najednou mu začalo vadit, když jsem chtěla jít třeba k rodině. Nebo třeba za mamkou, za taťkou, za sestrama a tak. Prostě jako vyloženě mi to nezakázal, ale byl třeba uražený, nemluvil se mnou. Smutný a tak. Vy jste říkala, že tam byli všechny takový, jako že to tak kličkovalo. No, prostě jako nebylo tam takový přímý zákaz, nesmíš tak, nesmíš tam. Jo, ale prostě dělal to obklikama. Jasně, takový psychický teror, nátlak trošku. Ano. A vám řekl, mně se líbila taková ta věta, jak jste říkala, já si ji nepamatuju úplně přesně, ale že vám vždycky řekl, no já chápu, že chceš jít za maminkou, ale ty nerozumíš tomu, že já tady budu teďka bez tebe smutnej. No, to prostě, mi to prostě furt jako, říkala jsem si, jako z jakýho důvodu to dělám, prostě ze začátku jsem to vůbec nechápala a brala jsem to tak asi fakt chce se být se mnou, že prostě asi mě tak hodně miluje, nebo možná asi žárlí, ale... A žárlí? No, tak asi, když miluje, tak asi jo. A vy žádlíte? No já žádlivá nejsem nějak, že by to byl nějaký extrém. Jako... Takže do mobilu a tak mu nalezat. Ne, to nedělám. Neděláte. Kdyby vám to muž udělal, tak co byste udělala? No, tak určitě bych se zeptala, z jakého důvodu to dělá. Yes. A pokud mi teda nevěří, tak proč teda se mnou je potom? Tak, já s váma souhlasím. Jestli něco nesnáším, tak přesně tady ty věci. Tak, to podezírání. Protože stejně se vždycky říká, že kdybyste mu chtěla zahnout, tak mu stejně zahnete, že? No, tak. Určitě. A pak by mě ale zajímala ta věc, která už se váže k tomu, proč tady vlastně jste, že ono se to všechno začalo stupňovat. Ano. A vy nevíte proč? Nevím ani z jakýho důvodu. Přesně si ani nepamatuju, kdy to prostě všechno začalo, z jaký
prostě k tomu měl důvod všechno, protože všechno bylo fajn, všechno bylo v pořádku, jo. Míšo, a vy si dokážete představit, že si takovýho muže vezmete, když už teďka pochybujete? No nedokážu si představit, jako být spolu, prostě třeba celý život tohleto snášet. Jako být nějak izolovaná od lidí, od světa, být pořád sama, to prostě si myslím, že člověku hrozně leze na psychiku potom. A tady jste z toho důvodu, že už v takovém stavu jste, že jo? Ano. Že cítíte být sama. Cítím se být sama, jo, od rodiny jsem izolovaná, vůbec jako se s nima nestýkám, oni o mě nechtějí skoro nic vědět už, jenom kvůli tomu, že prostě on se vždycky urazí. Zlobí se na mě, nemluví se mnou, jo, prostě, tak radši místo toho, aby se na mě zlobil, tak zůstanu doma, ale zase si říkám, nejde to. A to není řešení? To takhle prostě nemůže dál fungovat, protože ani on nebude šťastný, ani já. Kolikrát jste chtěla od něho už odejít? No, už mnohokrát. Nespočítáte. Co maminka, táta, jako ti vám nějak domlouvají, nebo teď už s váma fakt jako no, nechtějí mluvit? No, jako nechtějí se mnou mluvit, no. Kvůli němu jako ze začátku, jako asi každý rodič by si pro svý dítě představoval úplně jako jinýho, nějakýho asi vysněnýho prince pro svoji dceru. Ale jako nějak potom si se s tím smířili, ale teď už se do toho nepletou. No. Kamarádky. Ty už o mě nechtějí skoro nic vědět, jen kvůli němu, no, kvůli tomu, že prostě mě nikam nechce pouštět. To je strašně divný stav věci. Chápete to, ale už teď, když se o tom vlastně bavíme, tak musíte uznat, že to je prostě úplně padlý na hlavu. No, já si myslím, že asi on má nějaký psychický problém. A zkoušela jste se ho zeptat, nebo byste? Bije vás? Ne, nebije mě. Jako... Křičí? Nekřičí spíš, jako je to takový, to, že se uzavře, jo, urazí a jako nemluví se mnou vůbec, jako, že by mi udal nějaký důvod k tomu, proč to dělá, z jakého důvodu to dělá vůbec, jenom prostě se urazí, jo, nemluví se mnou a to je všechno. I když jako já se mu snažím vyjít vstříc ve všem. Já si pořád říkám, proč prostě neutečete. Ale teď se zeptám, co by se stalo, kdyby dnes, když to tady natáčíme, pak se tady rozloučíme a kdybyste řekla, jdu za kamarádkama? No tak určitě by se urazil, to je jasný. Jenom celý ten čas jsem jakoby věřila tomu, že to snad pochopí, nebo že prostě nějakým způsobem si vyjdeme vstříc, nebo že tam bude nějaký kompromis, nějaká svoboda, něco, prostě cokoliv, že mu to dojde, že to pochopí všechno. Ale ono jako se to prostě, je to horší. No. Vy jste říkala, že už teďka musíte mít i v práci u sebe mobil, i když ho mít nemůžete správně, ale prostě nedej bože, že byste ho nezvedla. No, on prostě potom dělá jako... Já jsem z toho potom... Jako samozřejmě člověk se někdy se mu stane, že ten mobil nezvedne, že jo? Třeba nemá čas, nebo to nestihnul, nebo to neslyší, jo. Ale... Nebo jste na záchodě. No, ale tohle to je prostě fakt extrém už, no. Prostě musím to mít i tam, kde prostě to člověk nesmí mít ten mobil, no. Takže to musí mít v té práci potají, tak aby to prostě neviděli kolegové nebo prostě šéf. No, aby jsem si nedostala vynadáno nebo prostě tak, no. Zkoušela jste mu to doma říct, že to je prostě obtěžující, že prostě no. Jsou situace? Snažím se s ním mluvit, říct mu to, ale on mě vůbec neposlouchal. On prostě má svoje, jo, stojí si na svým prostě postoji. A tak to prostě je, tak jak to řekne on, tak to prostě musí být a to, co říkám já, tak prostě ho to vůbec nezajímá. Jasně. No, aby to nebylo jenom takový, jakože já vám tady hubuju za to, že jste neodešla od milovaného muže a že nevíte pořád, co se děje a tak dál, tak já vám řeknu na začátek jenom to, že jsem netušil, že otevřete Pandořinu skřínku. Že otevřete pomyslné dveře 13. komnaty. No. Takže dneska se dozvíte pár věcí, které vám možná otevřou oči? No, snad jo, no. A musím se vás zeptat hned na začátku. Milujete Vaška natolik, že byste ho prostě neopustila za žádnou cenu? Jako miluju ho, ale mám ráda i svůj život a nechci ho prostě promarnit
tím, že budu izolovaná mezi pár stěnama. Nemáte strach, co se dneska dozvíte? No, tak trošku jo, no. Já nechci být tajemnej, vůbec ne, jako není to. Není to nic krvelačného, ale jsou věci, které by mě prostě v životě třeba nenapadly, kdybyste bývala byla nenapsala. A kdyby jsme nerozjeli takovej zvláštní kolotoč věcí, který k tomu všemu samozřejmě patří. No já, když se dívám do svých poznámek, protože občas si musím některé věci samozřejmě vypsat, tak za prvý jsem rád, že je vlastně doba internetu a že existují sociální sítě, to musím říct. To tady říkám několikrát, protože oni nám v mnoha ohledech pomáhají. Ale není to jenom o tom, že vlastně zjistíte, že někdo je někomu nevěrnej a někdo má s někým někde nějakou fotku. Ale vlastně přijdete i na přátele, kteří vám řeknou nějaký další moment z toho života, že vlastně si to pospojujete a najednou vám vznikne něco jiného a většinou se ukáže, že se někdo buď podřekne, nebo že prostě se stane nějaká situace, kdy objevíte fotku, která je něčím výjimečná a podobně. A já budu dneska mluvit i o takové jedné skupině lidí, která je hodně zvláštní. Musím říct, že vlastně dneska, když už se bavíme, tak a to je taky zvláštní, tak ta skupina už na Facebooku svůj profil nemá, nebo ho aspoň teda schovali, takže já už se na něj s kolegy nedostanu, ale to je věcina. Pojďme si pozvat Václava. Jo? Dobře. Vašku, prosím. Já zdravím, Václav. A já vás? Dobrý večer. Posaďte se. Jste rád, že jste si Míšu našel? Vlastně ano. Tak. Je to takový zvláštní, když se potkají dva lidé, kteří touží potom být zamilovaní, kteří touží mít prostě toho partnera, chtějí si vyhovovat v tom běžném životě. Chození těch dvou lidí a takový to seznamování prvotní proběhne úplně výborně. A potom najednou, když se dva lidé sestěhují, což byl váš nápad, abyste spolu začali bydlet, tak vlastně to začne nefungovat. No. Nefungovat. A vy víte, že jste tady dneska proto, že Míša je smutná, je nešťastná, to není nakonec tajemstvím, byste to mohl taky poslouchat. Já jsem vám taky říkal, že vím o skupině, která je na Facebooku a teda musím říct, že nevím, proč tam třeba už dneska není. A nebo jestli jste mě zablokovali, to nevím. A to nevím, já jsem není administrátor stránky, jasně. O tom já nerozhoduji. Dobře, to je mi v celku jedno. A lidé se sdružují, to je prostě normální. A víte, co právě nechápu? Nechápu tu věc, že vy se můžete vídat s lidmi, kteří jsou pro vás přátelé, kteří jsou pro vás kamarádi a tak dále. A vaše partnerka ne. Já jsem ji nikdy ale nepovedal, ale že ano, nemůže. Ne, já jsem ti nepovedal, že nemůžeš. Ne, ty já jsi neřekl, povedal, že nemůžeš. Choď. Ty si prostě urazíš. Len chcem, aby si prostě zdvihla telefon, keď ti volám, povieš, že dojdeš o 8:00, o 8:00 neprídeš, nedá sa ti dovolať. Tomu sa hovorí mobilné zariadenie na to, aby človek ostal mobilný. Ale moment, třeba je v práci. Ale v práci? Musí mít mobil, i když je v práci. Neskoušejte se zase, nemusí, už je dneska vytáčet. Ne, že by musela. Ono člověk nikdy neví, co se v dnešní době stane. Míšo, prosím vás, můžete mi říct, co se stane, když v práci nezvednete mobil? No, co se stane, tak bude zase uražený, samozřejmě. Bude si myslet, Bůh ví, jaký věci a potom si to nenechá si to vysvětlit tím, že třeba šéf nebo kolegové to můžou kdykoliv šéfovi říct, nebo mě šéf prostě načape u toho. A samozřejmě že dělá já budu pokladně, mít ten problém. Že dělá v pokladně, že prostě markuje peníze, že je prodavačka a že prostě nemůže zvednout ale mobil. Ale já jsem těž tak jisto v práci, jak by mi volala, tak to zdvihnem. Vaše teď práce je trošičku něco jiného než její práce. Ona ale zase já ji nevolám každý den. Vy ji voláte třeba 30krát za ten den. No keď něco potřebujeme, tak ano. A co potřebujete tak nutného, když víte, že je v práci? To by mě zajímalo. Potřebujete vědět, že je na telefonu? To zrovna ne. Ne? Tak co? Ne, tak občas. Víte co? On prostě potřebuje vědět, že s tím mě musí mít pod kontrolou. Ano, protože vaše otázka je, miláčku, co děláš? Co robíš? Tak vy to řeknete. A ona řekne, no miláčku, pracuju. A musí vám položit telefon. Tak to je celá věda. Co čekáte, že vám řekne, když je v práci za pultem? Já vím, že má chvilku přestávku.
No tak přece ta chvilka přestávky je pro mě a ne pro to, abych ti furt telefonovala, nebo abych ti zvedala telefony každou chvíli. Ta přestávka je pro mě a ne pro tvůj telefonát. To je. No, neodpověděl jste mi ale na tu otázku, proč vy můžete a ona nemůže. Můžu co? Chodit za kamarádama. Ale já jsem nepovedal, že nemůže chodit. Tak si to vymyslela. Tak proč nemůže za rodiče? Proč jste vždycky hrozně smutný? Proč děláte scény hysterický? Že budete sám a že vás nemá rád a že vás nemiluje? Si myslíte, že jsme se o tom nebavili spolu? Že jste jako malej kluk, který si sedne, klekne na kolena a prosí, aby nikam nechodila? Že budete zase sám? Co? No. No. Tak teďka mi řekněte, proč vy můžete a ona nemůže. Že jste chlap? Asi takhle, no. Většinou to asi takhle je, že ženy musí být doma, ty partnerky nebo manželky a muži si můžou chodit kam chtějí, viď? Tak by som to nedefinoval. Jak byste nechodím to definoval? Zkuste mi to definovat. Teda. Nechodím až tak často, aby to byl nějaký problém, že někam vidím. No jo, ale já ti neříkám, já se neurážím na to, když někam jdeš. Já se s tebou stále bavím, je to normální, mě to nevadí. Samozřejmě, že chceš mít nějakou svobodu, dej si za přátelema, za kamarádama. A já hod musím sedět doma, protože ty se vždycky urazíš. Tak a já se vrátím, protože jsem si udělal takovou poznámku tady. Každé úterý jste pryč večer s těma kamarádama třeba. Sice je to jednou týdně. No to mám takové, já to také pravidelné stretnutě. No. Ano. No. A proč ona nemůže mít jednou týdně kamarádky u vína? Můžeš, jsem jej to nezakázal. Ona může jít na to stretnutě. Jasně, takže ona půjde na víno a nebude dělat nic jiného, než když bude mít na kolem sebe kamarádky a bude zvedat váš telefon. Protože když ona jde na to víno, tak vlastně nedělá nic jiného, než telefonuje s vámi. No asi tak nějak, no. Tak, a to vám připadá normální? No, tak... Co? Definoval bych to, že to není furt. No z vašeho pohledu to není furt. Možno to je rád za čas. Ale zase těž nechodí za mnou každý den, že by se lejt volám. A proč by za váma chodila, když už za váma teďka vlastně vůbec nechodí? Protože ví, že stejně se nikam nedostane, protože jinak vy jste uražený. Jste smutný, vy stropíte tu hysterickou scénu, tak když to nechce absolvovat, tak... Víte co, já vám to řeknu zjednodušeně, já se Míši vůbec divím, že se nezbalí a že neodejde od vás, z toho vašeho pronajatýho bytu. Mm-hmm. Fakt. Řekněte mi, co vás čeká za budoucnost? Mě by to zajímalo, jak to máte naplánovaný s Míšou? A vašte slova. No, tak asi jsem tak daleko nad tím ještě neuvažoval. Chcete si ji vzít? Možno. Takže to potom bude zavřená doma už úplně, že jo? Protože bude mít dítě a podobně, tak jako, co? Tak když budeme mít dítě, tak by se měla o to dítě asi starat. A vy? Někdo musí je zarábat. Jasně, a ty úterky, jako co chodíte teda za těmi svými přáteli? To mám až po práci. To máte až po práci. Takže vám práce vlastně neskončí, protože máte 24 full service. Až budete jednou těhotná a no. Váš manžel, když si ho vezmete, tak si bude dělat, co chce. No. To je docela dobrá vyhlídka do budoucna, ne? No, tak pro mě ne. Co byste dělal, kdyby vám řekla s Bohem? No? No. Bude vám to líto, bude vám to jedno? Tak chvilku asi ano, ale... Ale? On by se s ním smířil asi. Smířím se, však... To není jediná. Že není jediná. A myslíte si, že všechny ostatní jsou takový jako ona, že budou poslouchat? Keď člověk, to není o poslouchání. A o čem to je? Já nevím, definoval by som to možno tak, nějaký ten společný čas. Nevím, tolerancia. No, to by mělo být na obou stranách. Víte co, já se vás zeptám úplně přímo. Proč vaše partnerka musí mít pocit, že začíná být izolovaná od svého okolí? Nevím, proč má ten pocit. No asi proto, že to tak je.
Jak je možný, že než s váma začala žít, tak měla kamarádky, měla rodinu, se všemi se vídala, pravidelně docela to stíhala. Stíhala mámu, tátu, sestry, stíhala kamarády, do práce chodila, všichni chodili taky k vám na návštěvu, ještě když jste bydlela ve svým pronájmu. To všechno ano. fungovalo. Ano. Proč najednou? Všichni jsou od ní odvrácení, nikdo už ji nevolá, protože stejně říká stejnou písničku, nemám čas, nemůžu. Doma, aby vás nepomluvila, tak říká, že má tolik práce, že prostě se tam nedostane, takže maminka s tatínkem už vlastně se ani nesnaží. A sestry, to se ani neptám, protože to je... Sestry asi nejsou úplně praštěný. Například taková otázka, proč teda nepojdu na návštěvu oni? No, protože už nechtějí. Už nechtějí. Proč by měli přijít k nám na návštěvu, když ty jsi většině uražený? Kdo by se měl dívat na to, na tu tvoji urážku, na to, jak se zlobíš většině na to, že já prostě chci někam jít. No. To je blbý, že? Teďka, když vás takhle tady... Trošku, ano, tak není to jako, že to právě orechové, ale... Ale? Ale z... Já vám pomůžu. Uhol pohledu je každý jiný. Já vám pomůžu. Já vám za chvíli sem pozvu vaši spřízněnou duši, která vás chápe, která to vnímá úplně stejně jako vy, která si svým způsobem myslím, že na Míši nechá nic suchou. Mm-hmm. Nebojte se, není to žádná milenka. Je to kamarádka, máte s ní spousty fotek. Já mám kamarádu. No, ale víte, co je zajímavé? Je mi líto, že k těm fotkám už se nedostanu. Oni byli přesně tady v té skupině, co mluvím. Jako se z ní opravdu vyfocený, to jsou stovky fotek, které tam v té vaší skupině jsou. Já mluvím o Stele. No. Znáte Stele? Ano, ano. Stela se vám líbí? Ne, to je kamarádka. To je kamarádka, jo. Je vidět a bereme ho iba jako kamarádku. Jasně, a je z té stejné skupiny? Ano. Můžu vědět, jak jste se do té skupiny dostal? Náhodou. Jako, že jste klikal? Ano, trošku jsme pozerali skupiny, páťak na turistiku a takéto. No a našel jsem takovou skupinu, tak jsem to zkusil. Či ma zoberu za člena, zobrali, jsme popísali, pokecali, potom jsme se začali stretávať, viac menej pravidelné, to máme, ste spomínal každý útorok po práci. Jasne. A tam si tak nejak jako utváříte ten svůj život? Tak to je taký kamarádský vzťah. Kamarádský, dobře. No tak nic, tak kamarádská přichází taky Stella. Stelo, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Já taky. Dobrý večer. Jak vy jste se dostala do té skupiny? Jako Vašek. Jasně, jako Vašek, jako že jste klikala, taky jste klikala, taky hledala. Taky jsem klikala, taky jsem to zkoušela. No, když se mi určitá skupina nelíbí, tak ji opustím. Jasně, když a tuto jste tak... neopustila? Neopustila, protože mě ty vztahy nějak, ne že bavěj, ale... Vyhovují. A Vašek se vám líbí jako chlap, i když máte svého manžela? Teda jako? Není ošklivý, na mě je trošku moc velký, takže ho beru fakt jenom jako kamaráda. Jasně. Takový medvídek je pro vás už trošku. Jasně. Vy jste laňka. Můžete mi říct, proč ta skupina normálně na... sociálních sítích jako funguje a třeba já a kolegové se tam teďka už nedostaneme vůbec jako se podívat na tu stránku, že existuje, jako nemyslím dovnitř. Tam jste nás pustili jenom jednou, pak jste nás zase vyhodili, ale proč není vidět? Já netuším, takové skupiny zrušených se musíte zeptat administrátorů. Třeba to někdo zakázal, třeba se tam řešilo něco, co by se nemělo zastavit. Tak hluboce nevím. Jasně. Víte, co mě fascinovalo? Já zatím vezmu tu věc. To byla taková ta notická u té skupiny. Máte doma sobeckého partnera? Cítíte se na druhé koleji? Bojíte se, že přijdete o všechno kvůli drogám, alkoholu či jiným neřestem svého protějšku?
přijďte si o tom promluvit. Můžu vědět, Vašku, co vás na tom zaujalo tady na té výzvě? To jako, a teď se budu ptát, to znamená jako, že Míša teda bere drogy nebo pije alkohol nebo má jiný neřesti a vy jste si o tom musel přijít popovídat, protože se cítíte na druhé koleji? To by mě zajímalo, jaký je zjistila. Ne, to bylo věc méně o tom, že o čem? Stále jít někam, nevydrží posadit doma, však jak dojdem z práce, chcem si sadnout, jsem doma, mám nějakou chvíli času a oddychnout si. Ona by stále někam chodila a stále len pojme hen tam, pojme toto, pojme stále. Do kina, nebo ale však tak nech jít, veď já jsem jí nezakázal jít do kina. Len, jak... Ale když půjde do toho kina, tak je peklo. Není peklo. Já jsem jej nikdy nevynadal, nikdy jsem se jej nedotkl, nikdy jsem prostě nespěval. Počkejte, já vás zastavím, ale to není o tom, že jste jí vynadal nebo že byste jí zbyl. To už jsem se ptal. Ne. Vy se rozpláčete, vy jí vyčítáte, že vás nechává doma samotního. Vy říkáte, že s váma nechce být, že jí na vás nezáleží a tak dál a tak dál. To je takový psychický vydírání. Co, tak vy se těšíte z práce rychle domů, abyste byl s Míšou a vlastně, aby... No, ona chce jít někam, no, tak jako vědě, asi chcem chvíli aj oddychnout. Ona by len chodila križom, to je jedno, pojďme na nákup, pojďme do obchodu, pojďme do kina, pojďme do parku, pojďme se prechádzať, veď mě nový za celý den bolí. Tak to ty si chodíš kam chceš, ale já sedím doma, tak se někam... potom ale nediví, že potom někam chci. Když nemůžu jít s přáteli, tak by jsem chtěla jít s tebou, ale to mi se to nelíbí, když se mnou nikam nechceš chodit. Já jsem ti nezakazali za ně rodičom, já raz za týždeň jdem někam, ty nezakazuješ, ty se urážíš a zlobíš. Nejsem alkoholik. No. Ale s kamarádama na pivo zajdete? To nejsou ty úterky. Ne, já pijem iba Radler a ne Alko 0,0. No to je jedno, ale chodíte do hospody. To ano, však, a ona jde do kaviárny a neví, tam je, že je závislá na kávě. Ne, já tam třeba jdu, no ale celý ten čas, co tam sedím, tak jenom slyším, jak mi stále vibruje telefon, že ale mi stále volá, že kde jsi a kdy přijdeš a co děláš, tak, ale tak co už jdeš domů. Akorát dojdeš domů v nějakém čase a nedojdeš, tak jsem samozřejmě zvědavý, že no, ale já ti to nedělám, nestalo. Proč to děláš? Však já tak můžu... Já tě nehledám, já ti nevolám, ty víš, kde jsi, jsem, já ti povím, jdem každý, v kolik jdem každý ty to děláš, útok. Takže to znamená, že mě chceš mít pod kontrolou. Ne, já jdem každý útok, raz za týden prostě jdem von, povím ti, jdem von, ty víš, že jdem, s kým jdem, kam jdem. Ty to taky víš, ale. A stále to děláš. Ale ty povíš, že dojdeš o 8, dojdeš o 10 a potom se jdeš vyhovat na to, že jsem ti 20 razy za těch 2 hodiny volal, ale tak 10 2 hodiny. Ale proč trošku má to trápí? Nejste na telefonu v to úterý. No, lebo to máme takovou skupinu a já jsem... Co? Já jsem jí povedal, že prostě budem... Co mi ho rychle řeknete? Něco si vymyslete, rychlýho. Vypnutý, lebo prostě... Tak. Tam komunikujeme. Jasně, a... takže ona musí zvedat telefony, ale vy si ho raději odložíte. Já jsem nebo nechá doma. Aha, ještě lepší varianta. No. Pro jistotu, abyste mu nemohla volat. Já nevím, proč si tak pitománe necháváte telefon normálně doma. No, tak... Možná by to byla dobrá varianta. Zkusím to, uvidíme. Aby ho hodil do kanálu, teda, jako musím říct. Můžete mi říct vy, co na to říká váš manžel na ty vaše úterky? Nebo on chodí s váma, manžel, na ty úterky? Nebo jak to mám chápat? Ne, nechodí. Můj manžel se samozřejmě stará doma, máme děti. Když já chodím s Vaškem si sednout, tak... Jasně. A vy nechodíte jenom s Vaškem, vás tam bylo spousta, tam bylo nějakých, já nevím, 50-60 lidí nebo kolik. To je možný, ale se všema se určitě nevídáme. Postupem času zbylo už pár přátelství. Jasně. Jo. No a o čem to je teda ta skupina? Protože já tomu moc jako nechápu. Takže nic, vy jste se cítila jako doma nějak svázaná a jako manžel vám křivdil, nebo je sobecký, nebo... Můj manžel... Pije? Nebo můj manžel bere už nepije. Můj manžel přestal pít. Jasně. A nic, tak jako všechno vám vadilo neřesti vašeho protěžku. Já bych to chtěl vědět, proč jste se přidala do té skupiny. Určitě žena je nespokojená bytost věčně, takže určitě mi hodně věcí vidíš? Vadilo. Spokojná. A u něho jste to objevila, u těch podobných lidí? S Vaškem jsem si padla do noty, protože mi ho nejde líto, ale nějak s ním soucítím. Nějak s ním soucítím a myslím si, že za tím silným chlapem je prostě jenom chlap, který má rád, že to kolikrát taky nedělá dobře, ale Míša taky ne. Jako jinými slovy, že toto je takový velký obal, ale uvnitř je jenom takový malinký jadýrko, který je prostě hrozně nešťastný, nespokojený, smutný. Oni možná oba dva, ale nedokážou si to říct a proto každý chodí A vy jste si to s manželem dokázali říct? Tak proč tam chodíte pořád do té skupiny?
Protože, jak říkám, jsou tam nějaký vztahy z dřívejška, jsou tam kamarádi, jsou tam známí a... Já se vás zeptám rovnou, se o sex tam jde nebo nejde? Ne, ne, nejde. Se... Ne, ne. Vy si jenom povídáte a pijete u toho. No na těch fotkách byl jako alkohol, měli jste tam pořád nějaký víno nebo něco? Ne, já hovorím, já pijem iba jadle a ne. To jste neměl v ruce, měl jste na fotkách v ruce skleničku a bylo to buď víno nebo šampaňský. To jsi možná držel mě, nedržel jsi to. Vy jste držela tu svoji teda, jako zase musel. Tak jsem to držel někomu jinému, ale já jsem abstinent. Když je zábava, tak si dám klidně i dvě skleničky. Ale to já vám neberu, jasně, no tak ale nemám rád, když mi tady někdo říká, že pije Radlera, pak se vám válí po stole, promiňte. No tak dobře, bylo to jedno a... Já nevím, jestli to bylo jedno, já jsem se díval jenom na fotky, já nevím, jestli to bylo jednou... Ale to možná byla akorát nějaká taková oslava, že ma ukecali, nech si dám, ale jasně, isto... Jasně, všichni vás ukecali. Já jsem prostě toho názoru, že alkohol člověk jasně, nepotřebuje. Chci se dostat, pořád jsem nedostal tu odpověď ohledně vašeho manžela, tak co na to říká váš manžel? Můj manžel se mi do toho moc nemíchá. Sám má nějaký kamarádky, kamarády, já taky, samozřejmě by mě nevadilo, kdyby šel se mnou, ale nějak se mu nechce a já jsem ráda. On tam nikdy nebyl? On tam nikdy nebyl. A doma je manžel jaký? Občas ještě musím trošku zvýšit hlas. Vy? Proč? Vypadá to tak, že jsem ta silnější doma já, protože manžel dříve hodně pil. A proč musíte zvyšovat hlas teď, když jste říká, že už nepije? Protože mi někdy přijde, že mám doma 3 děti místo 2. Jakým ale... slova smyslu? Jakým slova smyslu? Že, nevím, třeba něco řeknu, on dělá, že to neslyší, anebo to neudělá, ale do finále to nejsou zas tak důležité věci, abych se kvůli tomu musela nějak extra rozčilovat, nebo že pak si o tom promluvíme a je to všechno v pořádku. Oni dva nejsou manželé, vy jste manželé s Richardem. Musím říct, jste šťastná jako v tom manželství? Snažím se tak, abych byla. Jasně, a váš muž? Myslím si, že jo. Že je šťastný? Uh-huh. Myslím si, že jo. Uh-huh. Vy jste šťastná? Nejsem. A vy jste šťastný? Když ona nerobí to, co by nemusela, tak aj ano. No, ta skupina má ještě takový druhý podtext, teda musím říct. Že jsem řekl jenom první část. Existuje nějaké univerzální řešení? My říkáme, že ano. Jak na to? Izolujte ho. Pouze nenásilné izolace a prostor pro přemýšlení donutí sobeckého člověka přemýšlet nad svými chybami. Jak na to? Dozvíte se na našich setkáních každé úterý od 19 hodin v kanceláři 6 kulturního domu na náměstí. Já jsem si to stihl obsat dřív, teda, než jste mě zablokovali. Nechcete mi to někdo vysvětlit? Tak jako, když to tak dobře chápu, tak ty jsi přidal ke skupině, kde ti jako radí, jak mě mají izolovat. Abyste nebo poslouchala. Co se mnou máš, no, abyste poslouchala. Co se mnou máš dělat, nebo co já jsem nějaký majetek, nebo já tomu prostě už nerozumím. No, ty se přidáš do nějaký skupiny, dáme se fotíš s nějakou cizí ženskou a se mnou nechceš jít ani na nákup. A tak ty bys si chodila len na ten nákup. Ty stále někam chceš chodit. Ale proč bych neměla někam chodit, když ale jsem stále protože izolovaná. Protože vás chce mít doma? Jako co to má tohleto znamenat? Jako, tak to čemu si potom ne? Můžu myslet cokoliv, když se tamhle fotíš s nějakou cizí ženskou. Prej mu nedáváš vůbec vědět, takže on vlastně doma trpí. Takže když on to no, vypráví, on trpí. Tak mě to přijde, že mu to děláš na schvál. A já jsem ta špatná. Ale ano, nejlepší potom se zahráme na to, že já jsem žena a jsem ukryvděna, lebo ty jsi velký obludný chlap. Ne? Který pláče a klečí na kolenou, když ona chce jít nakoupit. Ale to je zase len jeslo. Viete mi to nejako dokázať, alebo ja neviem, proste za každú cenu tu ze mňa idete spraviť niečo a neviem... No ja to teda zjednoduším. Váš muž co, ten tak je izolovaný? Není izolovaný, ale rozhodne mu nedovolím všechno. Jasne. Víte co, som rád za tú vietu, ktorou ste řekla, pretože překvapení pro vás. Váš muž je tady. Ste ráda, ne? Ano. Richarde. Já vás zdravím. Já vás taky, dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se.
Já začnu trošku netradičně, musím říct, že vaše žena lže, jako když tiskne. Stává se. A partner Míši, to je Míša, vy se neznáte. Partner Míši lže, jako když tiskne. Tak. Tak to toho pana akorát neznám taky. Jasně. To je ze skupiny, kamarád, říkala jsem ti o něm, Vašek. Jasně, jasně. No, každopádně, Richarde, zkuste mi říct, já jako vím, já to řeknu i divákům, samozřejmě jste z Polska, ale mluvíte i slovensky, takže oni vám porozumí, nebojte se, to zvládneme všichni. Ale teď mě zajímá úplně ten fakt, protože já vás jenom malinko zastavím. S Richardem už jsme si toho řekli hodně, takže toho vím docela dost na to, abych mohl říct, že lžete. Oba dva. Zkuste mi vysvětlit slovo izolace, to, co jsem si tam přečetl, ve vztahu k vám, jako zkuste mi vězení. Vězení. Jak se chlap nechá uvěznit ženou? No, akorát se mi stalo tak něco takového. Nevím. Když ty jdeš jednou s chlapama a přijdeš druhý den ráno, nenakoupíš, něco je domluveného s dětma, tak tě prostě pak nepustím, no. Tak tady bych se zase vrátil do té lži, protože třeba na pivko neměl jsem čas, chodil jsem jednou týdně v pátky na pivo s kamarádama. Jasně, což už nechodíte. Což už taky nechodím, protože jsem musel to zrušit, aby byl doma klid. Jasně. Jako za tím mi to vyhovuje, aspoň se nehádáme. Já jsem skončil s alkoholem, alkohol jsem taky nadužíval. Tak. Jasně. Teď mi ale řekněte, vy jste říkal, že vlastně už toho máte plný zuby a že z toho chcete všeho vystoupit, protože pro chlapa je to jednak ponižující a na druhé straně to není žádný řešení, protože vy vlastně nic nemůžete. Já jsem si myslela, že jsme šťastní. Můžete přestat chviličku, když s ním mluvím? My si nerozumíme. Můžete přestat? Omlouvám se. Jako já chápu, že chlap pomáhá své manželce s praním, se žehlením, s uklízením, s vařením, s dětma, to všechno chápu. Můžete mi říct, jak je normální, že chodíte do práce a ještě děláte všechny domácí práce a žena vlastně je ta, která vám zakáže i to jít ven? Jako dělám to taky kvůli dětskom trochu. Jasně. Aby byl klid, aby to nepoznali. Klid. Ano. Nechce si taky hádat s ní před dětskama. Dělali jsme to nejednou, pak ty děti taky žvou, pláčí, nemá to cenu, nemá to smysl. Jasně. Já radši udělám ano a... A teď už toho máte dost? A teď už mám toho plné zuby, ano. Jasně. No, než budeme pokračovat dál, jako Míšo, začínáte vnímat to, co se děje? Ano. A chápete, že on je v nevýhodě, protože si tu paní vzal? Chápu to, rozumím tomu. A chápete, že vy jste se ještě nevdala? No, si myslím si, že teď jakoby tomu všemu rozumím a asi do žádného manželství bych jen tak nešla. To tím chceš jako povedat čo? Co tím chci říci? Chci tím říci, že pokud se nezměníš, tak žádný manželství nebude. Ale já jsem ti na začátku povedal, že mě nebudeš měnit. Já prostě... Ty mě taky ale měnit nemůžeš, jsem prostě taková, jaká jsem. Jo, poznal jsi mě takovou, jaká jsem. Ale teď už jste úplně jiná, nezlobte se na mě. V očích svých příbuzných jste úplně jiná. Už jsem jiná, ano, samozřejmě. Jste zavřená doma, vlastně pořádně nekomunikujete, jste smutná. Teď si jenom vemte, kolikrát jste mi plakala do telefonu. Mm-hmm. No tak vy pláčete zase, když si kleknete na kolena a ona chce odejít. Ale to vypojeva len ona. Já jí to prostě nezakazujem. Ne. Ne, jasně, protože kludně můžeš říct. Jasně. Takže vy to nezakazujete, ale v té skupině se tím chlubíte. Že to je taky taktika. Vy jste to poradil jako taktiku. Vy jste řekl, že když si kleknete před svým partnerem na kolena, takže ho nakonec těma slzama udoláte a mu nezbude nic jiného, než zůstat doma. To je metoda. To koukáte, jak to vím, co? Uh-huh. Samozřejmě. A odkud to větě? Z té skupiny. Vy jste mě vyhodili, tak já jsem si tam stihl napsat pár věcí, jako někde. Občas to funguje, to je jediná věc, metodu, která zafunguje. Takovou metodu, takovou taktiku a radíš to i ostatní. Říkali, je to dobrá rada. Ale to není jenom tady to, to je, jako vy máte jaký spoustu svých metod. Můžete mi říct, jaký byly donucovací prostředky pro manžela? K tomu, aby přestal pít, nebo aby byl... Aby doma, byl doma, aby nikam nechodil, třeba. No, najednou se mi ztratili klíče třeba. Najednou se vám ztratili klíče. Mal jsi si dát lepší pozor na ně.
najednou. Promiňte, připadá vám to normální? Tak ale on ztratí kluče a zvalí to na ňu? On je nestratil. Předešla jsem situaci, aby se vrátila až ráno, opile, aby byl prostě doma klid, tak jsem mu schovala klíče. Já si myslím, že na tom není špatného. Ne? Dělám to pro rodinu. Jasně. Proč by mali děti vidět, že to jde opity? Víte co, já to položím tu otázku teďka trošku jinak a vynechám z toho děti. Proč by manžel měl trpět takovýhle chování své manželky? Proč by manželka mala trpět? Protože jí to je blázen. Že ty ideš pít a ona je blázen. On už nepije. Ale chodil. To už je celé o tom. To už je dávno. Nepije. Teďka ho nikam nepouštím a já jsem si myslela, že si rozumíme a ty tady vyprávíš, že ne, že už toho máš dost. Taky jsem se hodně věcí myslel. Bohužel špatně. No, myslím si, že dnes jsem tady svědkem něčeho nevídaného. Víte, co nechápu, proč vy se nevezmete? Vy byste se mohla rozvést, vy byste se mohli vzít a budete si vyhovovat. Ona je potřeba ještě k manželství jak soužití nějaká chemie. Jasně. A to tady vaše chemie vyhovuje jako kamarád. Víte, co já mám ale pocit, že možná mluvíte o chemii, ale váš manžel už žádnou chemii nemá, protože jestli s váma má něco hezkého v noci, tak je to možná už jenom ze strachu, aby byl klid. To mi nenapadlo. To nakonec, že si to ani neužívá. To poznajou vínu. A vy si myslíte, že si to užívá? No já to řeknu. Co si dobíráte ho? Zeptejte se Míši, jestli si něco užívá. A to já zase budem počúvat doma, no, takže jako, o tom potom. Zeptá to... se, užíváte si něco? Může si člověk něco užívat, když vlastně myslí úplně na něco jiného? No. Když má vlastně strach? To je jasný, že ne. Tak ty možná konec ještě strach. To je no. Odpadný z toho. Já bych udělal takový malý rezime. S dovolením dneska teda za vás. Berte to jenom, jako kdyby jsme byli kamarádi, kteří se poznali před hodinou a povídáme si o životech. A zeptali jste se mě na můj názor. Vám bych, Míšo, poradil se co nejrychleji zbalit a zařídit si svůj vlastní život, být šťastná, najít si normálního chlapa, být úplně svobodná ze vším všudy. A když budete říkat dobrovolně to svoje ano, tak abyste to říkala opravdu ze štěstí. A vám bych poradil taky jednu věc. Chci to vidět tu jeho doma. Vám bych poradil, abyste si stáhl na internetu rozvodový papíry a abyste to celý skončil, protože jestliže jste mi říkal několikrát, že myslíte na děti, tak na ty děti můžete myslet i tím způsobem, že se to nebude prohlubovat. Já vám jenom můžu říct, že v té skupině seděly takové zvláštní věci, které vám manželka asi nikdy neřekne. Myslím si, že se to nedozvíme ani od toho pána, který sedí vedle vaší ženy. A do budoucna by to asi nebylo vůbec nic dobrého, pokud se nezmění vaše žena. V čem bych se měla změnit? Začne říkat pravdu a půjde to. Vy byste měla začít říkat pravdu. Já si myslím, že chápete, že i když ta skupina je zablokovaná, tak udělat si pár screenů, vypsat si pár věcí, to je asi to nejmenší, co člověk může udělat. Určitě tam byly nějaký špatné věci. Určitě. No, nechci říct, že mi to je úplně jedno, ale nechci, aby mi vás muselo být líto. Hodně štěstí vám popřeju. Sechte. Hodně štěstí. Hodně dobrýho, hodně štěstí. Děkuju. No, co vám budu říkat? Tak radě vám nebudu říkat nic, protože si myslím, že jsme si všichni udělali úsudek sami. A věřte tomu, že takových podobných skupin se asi najde všude kolem nás hodně. Tak jenom buďte prozíraví, než do některé vstoupíte a začnete ovlivňovat život nejen svůj, ale všech těch ostatních. Tak já se na vás budu těšit zase za chvíli. Mějte se.